Oni sotva plnoletí, on úctyhodných 84. Společně prošli místa, kde v jejich věku zažíval hrůzy holokaustu. Dokument o Tomanu Brodovi, muži, kterému se podařilo přežít Osvětim, natočil se spolužáky student přírodní školy v Praze Matouš Byčák. Celovečerní snímek vznikal 3 roky. Premiéru měl v alternativním pražském kině Aero. Postavili doprostřed kontejner s čajem nebo s nějakou horkou vodou a pak pro druhý kontejner pro lidskou potřebu a teď zavřeli neprodyšně ta vrata. Stojí na místě, kde Toman Brod prožíval to nejhorší a jsou přitom ve stejném věku, jako byl on tehdy. Když jsem s ním stál na těch místech, kde on po těch 68 letech stál skutečně poprvé, tak si to skutečně trošku i prožíval člověk s ním. Příběh začíná tady na Rašínově nábřeží. V domě číslo 64 se Toman Brod narodil. A tady taky začal vyprávět studentům. Židovské tradice jsme nepěstovali, protože já si myslím tak, že rodiče si řekli, naše děti už nesmí být vlastně v nějaké společnosti, která by byla pronásledovaná. Přesto ale s bratrem a matkou skončili o pár let později v terezínském getu. Tam byl písek, to bylo takové cvičiště pro vojáky, no a tam se hrál fotbal. Z Terezína odjeli transportem do Osvětimi. Tam Toman viděl svou rodinu naposledy. Jaká byla vaše osobní vzpomínka na tuhle selekci toho 8. března? Jste se ráno probudili a ten tábor byl prázdný. Vždycky tam je nějaký okamžik, kdy mě skutečně opravdu v těch zádech zamrazí. Pro mě to bylo vítaná příležitost, abych viděl, jak oni budou reagovat. Víte, já se taky nemohu dojímat pořád. Tohle to byla umývárna a tady to byla latrina. Během 2 let v Birkenau prošel několika selekcemi, při kterých jediné gesto komisaře rozhodovalo o smrti. Při té poslední mu ukázal doleva. Toman ale tajně přešel na pravou stranu. A teď si kladu otázku, jestli jsem opravdu si zachránil život a udělal jsem dobře, že jsem přeběhl na druhou stranu. A já musím říct, že nevím.